máme za sebou druhý podzimní koncert, který Hankův dům pořádá ve spolupráci s Krčmou. Byl to opět skvělý večer a já bych vás tímto chtěla pozvat na další koncerty klubové. Hned ten následující bude v listopadu, pak máme plány na únor a duben roku 2024. Vždycky informace najdete na webu Hankova domu a budeme se těšit na viděnou tady v Krčmě.